Vlastní indučnost cívky s ferromagnetickým jádrem. Jako ferromagnetický jádro se často používá železo, proto někdy mluvíme o cívce se železným jádrem. Cívka se železným jádrem je například tlumivka, která má jedno vynutí a jádro složeno z plechu. Magnetický obvod té tlumivky může být přerušen vzduchovou mezerou. Jiný příklad cívky se železem je jedno vynutí transformátoru, kde zase jádro je složeno z plechů, ale obvykle ten magnetický obvod není přerušen vzduchovou mezerou. Skutečnou cívku se železným jádrem LFE si můžeme pro výpočty a pro modelaci obvodu nahradit sériovým spojením ideálního odporu RX ideální indučnosti LX. Případnou kapacitu cívky se železem zanedbáme. Ideální odpor RX zahrnuje kromě odporu toho vynutí toho drátu, z kterého je namotaná ta cívka, i vliv skin efektu a ztráty v železe. Pokud bychom tu cívku se železem připojili na nějaké střídavé napětí U, cívkou by protékal proud I a pak můžeme spočítat impedanci cívky. Impedance té cívky Z se spočítá jako podíl napětí a proudu. Vyjde nám to v ohmech. Když tam dosadíme napětí ve voltech, proud v ampérách. Abychom změřili proud, tak do obvodu zapojíme ampermetr. A na cívku připojíme voltmetr, použijeme zapojení pro malý impedance. Napájecí napětí U bude střídavé. Impedance sériového spojení, pokud budeme teďka uvažovat to náhradní schéma, tak impedance toho náhradního schématu Z se spočítá jako druhá odmocněná odpor RX na druhou plus reaktance cívky na druhou. Vyjde nám to v ohmech, když tam dosadíme ohmy a ohmy. Reaktance cívky X se spočítá jako omega úlová rychlost krát ta indučnost LX. Úlová rychlost omega se spočítá jako 2 pi f. Vyjde v radiánech za sekundu na minus prvou, když tam dosadíme radiány a jednotkou kmitočtu jsou herci. V tomto případě musíme znát kmitočet napájecího napětí. Pokud nepoužijeme běžné síťové napětí, u kterého můžeme předpokládat kmitočet 50 Hz, musíme ještě někde mít zapojený kmitoměr, abychom byli schopni určit velikost frekvence obvodu. Velikost odporu RX nemůžeme změřit ohmovou metodou stejnosměrným proudem, protože, jak už jsem říkal na začátku, ten odpor RX zahrnuje kromě odporu toho vynutí též i ztráty v tom ferromagnetickém materiálu. Ten odpor RX můžeme určit jiným způsobem, protože to náhradní schéma musí odpovídat skutečnosti a veškerý příkon té skutečné cívky se musí rovnat výkonu, činnému výkonu, ten činný příkon se musí rovnat činnému výkonu na tom odporu. A činný výkon na odporu spočítáme podle známého vztahu P se rovná RX krát I na druhou. Takže pokud bychom nějakým způsobem určili velikost toho příkonu, tak
odpor RX toho spočítáme jako příkon lomeno proud na druhou. Vyjde nám to v ohmech, když tam dosadíme vaty, výkon a proud v amperách. Proto, aby jsme změřili ten příkon, do toho obvodu zapojíme wattmetr. Takže wattmetr má proudovou cívku, zde je vstup proudové cívky, a pak má napěťovou cívku, kterou připojíme paralelně k voltmetru. Tak, a pokud my už víme odpor RX, tak pak už je jednoduchý spočítat reaktanci cívky X, kterou spočítáme jako druhá odmocněná Z na druhou impedance cívky minus odpor RX na druhou. A pokud známe reaktanci, tak vlastní indučnost LX spočítáme jako reaktance lomeno omega. Jednotkou indučnosti je Henry. Omega je 2πf. Ta metoda, kde použijeme ampermetr, voltmetr a wattmetr, se spíše, případně bytoměr, se spíše hodí pro provozní měření, protože ta chyba metody je řádově do 5%. Ty chyby jsou způsobené spotřebou, vlastní spotřebou těch měřících přístrojů. Teoreticky by se dala spočítat oprava, ale v praxi se to neprovádí. Při tom měření ty vlastní indučnosti je potřeba si uvědomit, že ta vlastní indučnost L značně závisí na proudu, protože ten obvod, protože ta cívka má ferromagnetický jádro. Dále i ten odpor RX, náhradní odpor RX, rovněž závisí na proudu, protože ten RX zahrnuje i ztráty v tom ferromagnetickém materiálu, v tom železe, a ty ztráty závisejí na velikosti sycení. Proto je dobrý ten obvod, měřící obvod, doplnit třeba například regulačním autotransformátorem. Regulační autotransformátor můžeme třeba připojit na síťový napětí, kde víme frekvenci, to je 50 Hz a napětí 230 V, takže to bude mít nějakou fázi, to bude mít střední vodič N. A my jsme schopni potom měřit tu indučnost pro konkrétní hodnotu toho proudu. Pokud taky můžeme při tom měření můžeme použít nějaký digitální wattmetr. Ten digitální wattmetr v sobě obsahuje, většinou obvykle obsahuje měření napětí, proudu i výkonu. A výhodou toho řešení, nějaký digitální wattmetr, výhodou toho řešení je to, ta skutečnost, že ty hodnoty napětí, proud a příkon se odečítají ve stejnou chvíli, najednou. Takže má to větší přesnost, ta metoda. Děkuji za pozornost.